No, si připravte textíky, dobrý, když vidíš na to, já jsem to dělal 18, jo, tak 18. 18. Ne, 18 mladá. Já jsem ho nechal všadně, jak budu dopisovat. No, je to taková kultovní záležitost, vlastně, příklad jsme se kdysi s Petrem by seznámili, je to tvoje oblíbené. Ano, to je naše původní povolání, když jsme byli mladí kluci. Gigolo. Jsem tady s vámi já.